Semifinále zaplaval čas 48.94 a oba dva postupují z prvních dvou pozic. A čeká nás první finále druhého dne, a sice 100-metrová znakařská trať. V podání chlapců favority opět hledejme v italských barvách. V dráze číslo 4 Marco Fanti Rovetta a v sedmičce Stefano Pizzamiglio. Evropský juniorský rekord drží Maďar László Čech, který zaplaval výkon 55.06 v Glasgow v roce 2003. Italové si zatím podmaňují soutěže v Podolí, pravidelně sbírají medaile v obou kategoriích, tedy mezi chlapci i mezi dívkami. A cenné kovy získali i v tomto závodě, a to dokonce dva. Ačkoliv na obrátce to až tak nevypadalo, protože na první pozici sice otáčel Pizzamiglio, ale na druhé Španěl De Vega a na třetí Maďar Siládi. Ale v druhé padesátce se kolem těchto tří soupeřů přehnal druhý Ital Marco Fanti Rovetta v koridoru číslo 4. A Fanti Rovetta se blíží do cíle a bude dohmatávat časem 55.55, což je 49 setin sekundy za evropským juniorským rekordem, který drží zmiňovaný László Čech. A sami vidíte reakci Fanti Rovetty. Nejdřív radostná a potom taková ve stylu, podívejte se, co jsem dokázal. Fanti Rovetta v poslední padesátce rozhodl o svém vítězství.